Takže čau, já jsem Nejdr, dneska si zahráme Rainbow Friends 2 a do té jedničky jsem bohužel nemohl jít, protože už jsem to měl dohrané, takže proto mi to tam asi nechtělo pustit, nebo já nevím, vážně, ale ty lidi bych tam stál, tak by natačil půl hodiny videa a stejně bych se ani nedostal. Tak už se nám tady načetlo a bude nás tam nejspíš 13, možná schválně, jestli 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jo, 13. Takže dej like a odběr. Tak, a už jdeme hrát. Běháme tady lesem, kde je úplně tma. A tady... kde jsem já? Já to nevidím. Tady zase ten pan, nevím, proč tady stříhá ten plot, jestli se tam chce nějak dostat za těma příšerama nebo co, protože to nedává trochu smysl. A teďka nám něco bude říkat o těch monstrech nebo co. Vím, že jich je hodně, že blue, green, red, yellow, orange. A potom ještě s tou vrtulou, co bylo v tým minulém díle, jak jsem to nedohrál. Ale je jich vážně hodně, nevím, ještě vím, že je nějaký růžový, fialový, purple, mám pocit, že se jmenuje, ano, purple. A teda už jdeme hrát, radši se schovám to, protože vy to ještě možná nevíte. Tady bude zase blue a green. A vy to možná nevíte, ale já už jsem to natáčel, ale já jsem to chtěl to video na chvilku stopnout, ale já jsem to omylem nenatáčel už, tak jsem to chtěl natočit zase znova. A tam, jak jsem šel tak do té první místnosti, tak mě hned zabil, tak se radši schovám do té krabice. Už je zajímavé, že tady ty monstra jsou odhalené. Tak, už jsme tady, radši se už dřív schovám, protože vážně říkám, že jsem to natáčel, nepovedlo se mi to, takže jsem to video smazal a že jsem šel hned do té první místnosti a tam byl blue a hned mě zabil. Takže radši půjdu normálně, takhle do krabic, protože vážně nechci zase umřít. Zase půl hodiny natáčení videa a zase umřu. Ale tady na chvilku můžu vyjít, se nic nestane. Teďka. Vážně, on tady šel a tady mě zabil. A teď on tady vyjde zase. Takže mi to jasný. Máme hledat nějaké žárovky. Takže... A je jich 25 a my máme 0 z 25, takže musíme najít 25 žárovek. A musíme plnit úkoly, aby jsme se dostali na konec a zmizeli tady z této hry. Vážně jedničku jsem dohrál a chci to dohrát postupně. 1, 2, 3, 4. Vážně dneska všechno vydají tak rychle. Já jsem natáčel, nenatáčel, protože už jsem to vlastně dohrál. Jedničku jsem dohrál, teďka natáčím dvojku. Už a hned, jak jsem už natáčel tu dvojku, tak už bylo hned trojka. A potom hned, jak budu natáčet další trojku, tak vyjde 4. Všechno to jde tak rychle. Normálně. Doufám, že mi nic nezabije a že to splním. Green. Tady radši půjdu, protože tam byl green a nechci, abych zase kolem mě prošel a zase mě zabil. Tak jsem radši utekl i sem a půjdu pomalu sem. Už máme 15 z 25 a právě teďka někdo umřel. Takže tam bude nějaký seznam mrtvých a přežitých. A někdo tady jde. Nejde? Protože tady bylo takové dupání. A když je tady dupání, tak to znamená, že se někdo blíží. Doufám, že tam nikdo není.
Takže já se ještě kouknu tam dozadu. V prvním díle jsem doopravdy krabici s tím orangem, protože už jsem to vlastně dohrál, takže jsem nějaké ty body nazbíral. A já pojedu jakoby tady na té lanovce, jsem chtěl jet a už tam taky někdo jel. A tady tento bestek taky pojede na té lanovce. No. Mám pravdu. Tak, hurá, jsem Spiderman. Spiderman. A my se tady můžeme hýbat. To je dobré. Rychle do krabice. A další někdo umřel. Naštěstí, že to nejsem já. Toto vidím poprvé, že jsem ještě nikdy nebyl. Ani nechci být, takže... To je trůní sál, kde vždycky chodí Blue. Tam já radši nepůjdu. Protože jsem tam slyšel dupaní a právě, že když je tam dupaní, tak je tam Blue nebo různě postavy. Nejlepší je cool, jak jsme v krabici a můžeme chodit po těch schodech. Máme 20 z 25, zbývá jenom 5. Takže ještě jsem tady nic nenašel, což je blbý. Takže tady musím něco najít. Aspoň. Vážně v té jedničce jsem nečekala, normálně jsem to splnil, ty úkoly. A vidíte? Blue. A teď když vylezu jsem v krabici, nebo ne? Nejsem, jo, jsem. A ještě musíme najít ty zbylé. O, tady má někdo. Abych vylezl. Vylezu rychle. A se dodám radši. Vidíte, všichni co mají, protože ten, kdo to nemá, tak prostě umře, bohužel hraje oznova. Nejvíc mě naštve, když hraješ a prostě zase musíš oznova, protože ty nějaký Blue z Rainbow Friends prostě zabil. Potom můžete napsat do komentářů, jak natočím tu trojku, třeba ještě, co byste chtěli ještě za natočení, abych natočil, jako jaké videa bych měl jakoby natočit. Jestli chcete, nevím, třeba prostě napište do komentáře, co byste chtěli, abych natočil. Jo, tam je. Poslední. Já chci vylézt. On to někdo zebral. Co? Jo, takovou. Jo, už to je. Takže něco se asi udělalo. Nechápu vůbec nic, ani tu logiku, jako co se teď stalo, jakože vážně to, jako mi moc to nechápu. OK, něco tady zase zíkání bude. A tam prošel Blue. Jsem ho viděl, prošel Blue. Můžu si to nějak povídat. Ale není čas si povídat, je čas hrát a dohrát tuto hru. Oh, to je ten žlutý lítací, co má na zadech vrtulu. A od vás na 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lidí umřelo. A naštěstí žádný jsem ten z těch mrtvých. To by mě mega naštvalo. Máme najít hasicí stroje. Ne, tady byl Ofus. A tam byl Blue. Půjdu sem radši. Lepší být v krabici, než aby tě vzal nějaké lítající
žluté s vrtolou kůze. Půjdu sem. Si na chvilku počkám. Tak. Tady asi nikdo nebudou, co? No, nebudou. A co tady dole? Aha. No tak tam nebudou, tak tam se nemusím koukat. Blue, tam jde. Tady jsem mu viděl tu jeho korunu a tu jeho modrou hlavu. Sadím se odběr. No tak to nebylo. To byly tady tyto vozy. No, tak vypadalo. Víš, kdo tady dneska chybí v druhém díle? Chybí tady Yellow a Orange. Nevím, co se s nimi jako stalo, jestli nějak umřeli. Nebo vážně nevím. Jsem viděl toho žlutého. Půjdu sem dolů. Dobré. Protože kdo ví, třeba by mě hned zabil, ale nechci umřít. Já se snažím o přežití. A to není jenom o tím plnit úkoly. To je i o tím přežít a neumřít. Takže jako taky jsem dobrý. Co tady to Ečko, tady můžeme sednout na ten kolotoč? Nebo co? Mě zajímá. My můžeme jít na kolotoč. Tak to je dobré. Hej, my tady můžeme skákat? Aha, ne, nemůžeme. A jenom dám na tom kolotoči s mamou. Ale bylo by to dobré, že by tady přidali do té hry skákání. Tady dolů chodit nebudu, protože tam jsem umřela asi tak 5krát. Normálně tam, když půjdeš, tak tam je taková mlha a pod tím mlhou je všude purple, ale všude. Nejenom někde, ale všude. Jenom si do toho dotkneš a hned jsi mrtvý. A právě, že to je to nejhorší, že já jsem to minule zkoušel a prostě mě to zabilo. Což byla škoda. On tady prošel, já jsem se, že mě zabije. Těch hasičích přístrojů máme najít 15 a máme jich zatím 10. Takže nám zbývají poslední 5, jako v minulém, jakože tady v tomto díle, jako v tím minulým úkolu. Někdo tady je, že za mnou. Mám to vzít? Nebo to tak je? Nevím. Je tady green. Nejlepší je, že když je tady green, tak buď zdrhneš, anebo jsi mrtvý. Nejhorší je, když je blue a green vedle sebe a jste blízko ně, protože když vás uvidí, schováte se do krabice, tam blue a green a vidí vás oba dva, tak blue vás vidí a běží po vás a green po vás neběží a kdybyste se hýbali, tak běží zase green po vás. Teď ani nevím, jestli to dávalo trochu smysl, co jsem řekl.
Ty vado. Tam je poslední. Teda poslední druhý. Běž pryč, Greene. Prosím. Tam je ten hasičí přístroj. Běž pryč. Prosím. On nepůjde pryč, že on tam bude půl milionu let stát. A to tady jsem jako, počkej, my tady jsme jenom jeden. My tady jsme jenom 5? Je tu jenom 5. Hej, ona by to zebrala. Vole. Není fér. Ona by to sebrala. Greene tady byl. Naštěstí, že tady někdo z Rainbow Friendu nemůže. OK, úkol mám splněn. Všichni tam jsou hasičí přístroje, takže dobré. Tak to bude další úkol. Nevím, co to je. Budeme muset čekat. Zase. Nás to omračilo, nebo co? A co se teď stalo? On si provodil tady na tímto kolotoči, no tak tam bych nechtěl. To bych tam normálně, nevím, co bych dělal. A jak ho tam vůbec dostali? To nedává nic trochu smysl, ne? No, ano, mám tady asi ty redové hlavy tady doprostřed. A bude jich nejspíš, nevím, 15? 25? Nevím. 15 nebo 25 asi. 2 z nás umřeli, takže nás bude jenom 1, 2, 3. 4? 5. Zase nejspíš. OK, 10 jich je. OK, takže my máme 2 z 10. Celkem jich je málo těch hlav. Ani nevím, na co to je. A proč ty hlavy vůbec mrkají? Nedává to vůbec žádný smysl. Tak půjdu sem. Já se nejvíc bojím toho žlutýho. A já doufám, že to dohraju. Tuto hru. Zatím jsem neumřel. Možná jednou jsem umřel, ale vy jste to neviděli, protože já jsem to začal natáčet znova. A když bude aspoň 25 odběrů a pár lajků, tak bych mohl ještě něco natočit, třeba ještě nějaký jiný díl, třeba 4. kdybych vyšel, anebo cokoliv jiného ještě. Co dáte 25 odběrů a pár těch lajků? Zvládnete to? Jestli to zvládnete, tak odběr a like dejte na toto video. Už máme 3 hlavy z 10 a běží tam důl. Naštěstí, že nás tady tento žlutý vrtulák nezabil. Tady taky něco je? Aha, tam je Greene. A tam je aj ta hlava. No. No tak nestojí za prd tam chodit. Tím pádem. Máme 5 z 10, co ještě je 5 hlav. Tam je. 1. Prostě.
holko zatracená blbá. Ty jsi mi to sebrala, ty vole. Ne. Hej, zabiju normálně. Podruhé mi sebrala, týka, toto mi sebrala, ty do. Máme 60. Mě to štve. Vždycky něco najdu a vždycky mi to někdo sebere. Já to ještě můžu vrátit. Že ona něco bude najít a já půjdu první a chytnu to. Ale jinak bych tady našel další tuto hlavu, jenomže ona mu sebrala. Škoda. A když je ten red, to modrý, tady toto, tak je to asi blue red, ne? To nedává ani trochu smysl, ale asi jo. A další tam má někdo hlavu, takže teďka to bude 7. Na obrázku bude 7 z 10. Někdo umřel. Pokud je to ten týpek, tak pravděpodobně jsem našel tu hlavu. Nice, prošli jsme. Aspoň přes Blue, že nás nezabil. Já nechci do toho bludiště, tam budou všichni ostatní příšery, ale bohužel musím tam jít. Doufám, že tam něco bude. Zbývají nám furt jenom 4 hlavy. Toho reda. Je tam oranžová, modrá a fialová. A hlavně bude asi červená, ne? Ta hlavní. Tady na to tu má, že? A ještě tady je nějaká světlá modrá. Já nevím, že tam něco takového je. Tak a hned se radši schovám. Já vím, že jsem schovaný, ale lepší se schovávat, než prostě zemřít a potom musíš hrát zase oznova. Tak jo, my jdeme tu na... Ne, je to ta cesta? Jo, to je ta cesta, kde mi zabrala ta holka tu modrou hlavu od toho reda. A tady nějaké jeskyně nebo co? To byla malá. Já jsem si myslel, že tam něco bude, ale nic. Pravděpodobně si to neumím ani představit, jaké by to bylo, kdyby to bylo realisticky. Kdyby to bylo v reálu. Ta Rainbow Friends 3 mi přijde nějaká krátká hodně. A taky mi to přijde nějaké zvláštní, protože tam už ten Blue a Orange a všichni už tam někteří chybí, tady v této dvojce jsou tam jenom někteří a prostě, co jsem to chtěl teďka říct vlastně, jo, že oni tam jsou duhoví a mají větší schopnost. Tady žádná hlava nic nebude. Jako vážně musíme plnit úkol, aby jsme se dostali zase pryč z tohoto. Tady těch úkolů je víc. Nevím, jestli tady mají být 4 úkoly. Nevím, možná i víc. Tam v té jedničce jich bylo víc. Já jsem chtěl jít taky v dvojce, když teďka hrál dvojku. A tam jsem viděl
s tou vrtulou. Toho vrtulníka. Vrtulníka žlutýho. A jde do svého sídla. Jsem to čekal, že on tady přijde. Jde do svého hradu, kde má trůn. Proč zrovna Blue je hlavní postava? Jako jo, chápu, ale jako proč zrovna Blue? Je to nejlepší a nejoriginál. Mám tu Mám tu jednu hlavu. Aha, to musím mít v ruce. Tak to blbý. Takže jednu tu hlavu jsem našel. A jsem našel rovnou tu červenou, tu hlavní. Ale já nevím, kde mají to, kde se to zase dává. Ale mají to zase zamrzít. Ne! Žiju nebo jsem umřel? Žiju nebo jsem umřel? Ani nevím. Ale si dal nějaký ohňostroje. Ale nebylo jich tam 10. Když jsem měl jednu já v ruce. A potom tam byl za mnou ten žlutý. Doufám, že jsem přežil. No to já jsem zvědavý, jestli tam bude ta tabulka seznamu mrtvých, protože já nevím. To bylo tak? Tak jsem to dal, to bylo tak fous, anebo jsem umřel. Nějaká beruška. Co to je za modrýho? To je úplně nový. Wow. To tady vidím poprvé, ten ani zase nevím ani, že existuje. Prosím, žiju. Jo, já přežil. Jsme jenom 2, max 3. Já přežil, takže paráda. Jsme tady jenom 2. Plus ten děda, takže 3. Nejspíš.